Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2019-2020. Vždycky se v Láskovinách potkáváme v červenci, takže to je takhle půlený. No a dřív než se pustím do výkladu, tak bych rád připomenul, že co se týká lásky, tak na mých webových stránkách můžete v menu najít Hledám partnera, takovou kolonku a v ní najdete všechno, co se týká hledání partnera. Volání partnera duše jako dálkový proces, portrét životního partnera jako výklad nebo jemný transformační proces volání životního partnera. Takže pokud byste chtěli pracovat sami na sobě, vyčistit si něco, tak je to skvělá příležitost. Tak to je, co se týká nabídky ohledně hledání toho partnera. A mně chodilo A dřív, než se pustím do jednotlivých výkladů, vytáhnout pro všechna znamení teď jednu kartu ze symbolonu, abychom viděli, co tak trošičku destruktivního v sobě máme, co nám moc neprospívá v tom partnerství. Tak já si tady jednu kartu vytáhnu a přečteme si to. Tak. No, videa zůstala mi. No, a v ruce pěkná kartička. Tak já si to tady nalistuju. A mrkneme se na to. Hádka. No, vydá ho, asi je to běžné téma. Nejsi ochoten připustit konflikt ve vztahu. Může to být vztah s partnerem, sousedem, rodinným příslušníkem, kolegou, nadřízeným či podřízeným, anebo přítelem. Snažíš se skrýt ho za klamným zdáním harmonie. Přitom máš jen hrůzu z hádky a z výměny názorů. Tvůj partner, který byl vmanévrován do pozice zrcadlení a tvé vlastní neuvědomělé agresivity, se stal tvým nepřítelem. A tento tlak, který chceš udržet pod kontrolou, protitlakem, se může velmi lehce somatizovat, projevit na fyzické úrovni pomocí, prostřednictvím, křečí, bolestí, horečky, podráždění. Tak jaká je cesta k vyřešení tohoto problému? Nezbývá ti nic jiného, než jako první hodit jablko sváru. Jen a jen přes otevřenou výměnu názorů ti bude umožněno udělat krok vpřed. Momentálně nevykazuje tvá cesta příliš mnoho harmonie ve vztazích. Takže je potřeba, čemu je se potřeba dobrat tedy, naučit se žít se všeobecnou neslučitelností opačných pohlaví. Jestli budete následovat touhu svého já po prosazení a uplatnění, nevyhnutelně ztratíte to my. A když se podrobíte spolužití, budete muset obětovat alespoň kousek své individuality. Pochopíte, že když si k obědu uvaříte slepici, nebudete již už moc použít kvočnu na snášení vajíček. Takže rozhodnutí je na vás. Plná spíš zásob nebo plný žaludek. Tak to máme takovou kartičku k zamyšlení. No a teď se pojďme podívat, jak to v těch kartách pro vás je přichystáno. Užijte si to. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašich láskovin. Já si tady domíchám kartičky a mrkneme se na to, co pro vás připravili. A jedno
kartu ze zlatého kartopádu. Tak. Teď koukám, že jsem si to nějak zvláštně rozložil. Ještě si to musím překontrolovat. 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 a ještě jednu kartičku. Tak, já jsem se vlastně rovnou obrátil, což většinou nedělám, ale nevadí. Tak, jako první kartu tady máme tuto, která ukazuje, že vy sami o sobě se cítíte poměrně dost izolovaní od toho druhého. Jo, je tady určitá vzdálenost mezi vámi a partnerem, nebo naopak mezi partnerem a partnerkou. Je to karta ale i nějakého obecného úspěchu životního, i nějakého zajištění. Je to karta, která vás zve mezi lidi, do města. Takže vy sami o sobě, nedá se říct, že byste byli úplně izolovaní, ale od toho druhého zcela určitě. Toho druhého voláte hodně na dálku. Voláte ho tím, když někam odcestujete, když nejste k dispozici de facto. Toho druhého si přivoláte také velkou jako rychlostí. Jo, když nebudete neteční, lhostejní, ale když budete velmi živí a budete živě konverzovat a budete přinášet různé novinky a zároveň to cestování, které jsem tam cítil, hodně je spojené se zahraničím, takže když budete hodně cestovat a budete mít zážitky z cest, tak toho druhého tím vlastně přivoláte. Nebo si ho budete k sobě přitahovat. To, co přinášíte do toho vztahu, je vlastně velká spokojenost. Je to i ochota vlastně být tu pro toho druhého. Mně chodí pod tou kartou každodenní spokojenost. Jako jsem spokojený se svým životem. Jedinou věc, jediný nedostatek, který tam je, vnímám v té izolovanosti od toho druhého. Ale vy přinášíte naopak možnost být jakoby spojený. Jo, být spolu. Druhého odháníte tím, to je zajímavý, že to je také karta spojená se zahraničím, když tomu druhému píšete. Když tomu druhému dáváte o sobě vědět. Vlastně vy byste nejlíp udělali, kdybyste odjeli do tramtárie, vypli telefon a vůbec nereagovali. A pak vlastně se vrátili a teprve pak se třeba potkali a teprve pak mu něco řekli. Jako psát něco, posílat fotky, sdílet něco na Facebooku a podobně, to jako to ve vašem případě moc teda nefunguje. Tím ho skutečně jako spíš odrazujete. To, na čem nesejde, je ani vlastně není vaše spokojenost. Nesejde na tom, jestli jste spokojení, jestli jste citliví, vnímaví, jestli máte nějaký vhled do toho vztahu nebo vůbec. Nesejde ani konec konců na tom, jestli ho máte rádi. Jo. To je zajímavý. Na tom nesejde. Co se týká toho druhého, tak on sám o sobě prochází poměrně velkými změnami. Já v tom cítím trošičku jako paniku, jo? Jako kdyby tam něco řešil zdravotně, není to nic viditelného, spíš je to něco dlouhotrvajícího, co mu ubírá jakousi životní šťávu. Vás si vlastně volá tím, že je zamilovaný a tím, že se projevuje jako zamilovaný. To, co ale přináší do vztahu, je jakési vyrovnání v tom dávání a přijímání. Mně teď chodí, že je ve fázi, kdyby chtěl víc jako přijímat, takže on bude vlastně rád přijímat veškerou vaši pozornost. Přesto my víme, že to nemáte tak úplně jako dělat. Odhání vás tím, když začne být jako přemoudřelý,
když začne mít jasný pohled na věc. A odhání vás tím, když jako moralizuje, když moralizuje sebe, vás, okolí, protože to je taková jakoby hodně studená energie, on je pak jako studený čumák. Nesejde na tom, co vám řekne, protože je vidět, že to, co řekne, tak i to může zranit z jeho neopatrnosti, ale vlastně na tom nesejde. A výsledná energie je trošičku v jeho režii, je to hodně navázané na tu spravedlnost. Jo, čím víc on bude jako moralistický a takový studený, tak tím víc vy budete toužit po nějakém znovu zrození. A nemusí to být zrovna znovu zrození právě s ním, ale vy se pak rozhlédnete a řeknete si, no, tak asi moje cesta je někudy jinudy. Chodí mi i pod tou kartou taková jakoby sebeotrava, že se vlastně otrávím úplně strašně jako z toho vztahu. A z andělu hvězdného Avalonu tady máme Dofa Zahajela, který hovoří o tom, že když se děje zlé a nemáš nad tím kontrolu, přijmi to. Přijmi cokoliv, co se ti děje, pak jednej, pracuj s tím. Nevíš-li, co dělat, představ si na chvíli své možnosti, každou z nich si prociť, pak celou situaci v duchu obejmi a otevři oči. A to mi sedí jakoby na ten případ, kdy tady na druhé straně sedí někdo, kdo je třeba vdaný, nebo kdo je vdaná, nebo kdo je ženatý, protože tam je vidět to otrávení jeden druhým, otrávení tím, že moralizuje, planě moralizuje. A pak je to o tom hledání nějakého řešení, jako jak z toho vztahu ku příkladu ven. Co se týká karet jak nahoře, tak dole, tak tu máme kartu péče, která hodně je jako kdyby navázaná na vás. Jo, že tady se i o té péči konec konců jako mluvilo. A to, co má Dofa Zahajel spojený s tou péčí, je přemýšlení o dalším kroku. Takže vy tady skutečně jakoby přemýšlíte, jaký by měl být váš další krok. A je potřeba porovnávat trošičku svoje potřeby s potřebami druhých lidí a z toho si brát nějakou jako inspiraci. Také si máte dát do pořádku svoji vlastní výživu, jako vztah ke svému tělu. Z hvězdného poselství tu máte vzkaz, tvůj život se vzbouřil pro tvé nejvyšší dobro. No a tady to navážu znovu na spravedlnost a na soud, protože spravedlnost může být také rozhodnutí toho druhého se rozvést a soud je potom dokonání toho rozvodu. A to, že se život vzbouřil pro vaše nejvyšší dobro, může být právě taková ta jako vzdálenost, která tam mezi vámi vznikne. Takže tak, z kartopádu zlatého tu máme tento vzkaz. Můžeš sbírat kamínky a cítit se šťastný. Štěstí není závislé na vnějším světě. To můžeš sbírat kamínky představuje nějakou velmi jednoduchou činnost. Jo, třeba budu na pláži a nebudu mít co dělat a já prostě si budu třeba pobrukovat a budu si sbírat kamínky na té pláži. Jo, takhle jednoduchá aktivita a může mi přinést vlastně pocit štěstí, klidu a v tom já vlastně čerpám sílu a v tom já čerpám svůj vnitřní klid, aby mě tohleto třeba nerozhodilo. Tak takhle vyjevily karty pro vás, vodnáři. No a já se budu těšit někdy příště. Pa, pa.